I noticed him for two reasons. He was walking very fast and his hand was shoved inside his jacket. Kdo si byl náhle zabit? Kdo si za to šel do vězení? Proto ho ve vězení jeho nejbližší hledají obhájce, protože věří v jeho nevinu. Našel se blázen, který vezme tento beznadějný případ. Někdo věří, že ten ve vězení je vinen. What's it gonna take to make you go away? Jiný věří v jeho nevinu. I didn't care because I trusted you, because I believed in you. Because I... There was a bond between us. Shoot! Strach chránil pravé zabijáky před spravedlností. Perceptions can't be trusted as I pull out a loaded gun and... Až do této chvíle. Tak nějak vypadá velké tajemno. Tak nějak vypadá klasický thriller. Tak vypadají ti, co věří v pravdu. James Woods, Robert Downing Jr. Boj za spravedlnost. Uvádí Bonton Home Video.